Zdravíčko posluchači, valná většina z vás zná spoustu českých a slovenských, případně zahraničních vlogerů. Avšak zná někdo z vás vlogerku? Já o jedné vím a nemám k ní daleko, tak bych vás na ní rád upozornil. Její přezdívka je Gexis, právě nyní začíná se svou aktivitou. Sice již dříve byla na YouTube a dávala zde nějaké videa, ale nyní to chce rozjet a to pořádně. Co od ní můžete do budoucna čekat? Nebudou to pouhé vlogy, které dělá kdejaký Čech nebo Slovák, ale i takzvané public situation nebo psychotesting. Je docela pravděpodobné, že se v některém videu ukážu i já. Proto bych byl moc rád, a nejen já, ale i Gexis, kdybyste se podívali na její tvorbu a pokud se vám zalíbí, tak zanechali i odběr, případně komentář, jakou tvorbu by mohla do příště připravit. Prozatím se s vámi loučím a channel najdete v popisku videa. Mějte se a valete!